Tak dobrý večer, dámy a pánové. Já bych vás rád přivítal na další z debat o českých zájmech. Máme první schůz, ale já myslím, že to je v pořádku. Takže mé jméno je Jakub Janda, dnes večer budu moderátor. A dovolte mi vám představit takovou úvodní prezentaci, kde vlastně vám vysvětlím, jakým způsobem se dnešní večer bude uvíjet, minimálně časově, a pak se vrhneme na samotnou debatu. Takže tuto úvodní pozvánku jste určitě viděli, kde jsou vyjmenováni naši dnešní řečníci. A na dalším slajdu je krátké představení tohoto cyklu, tedy debat o českých zájmech. My jako Think Tank Evropské hodnoty věříme, že pouze kvalifikovanou a řekněme férovou veřejnou diskuzí se dá posouvat nějaký veřejný diskurs. To znamená, že jsme si připravili cyklus debaty o českých zájmech, které pořádáme již od jara. Takže to jsou debaty o českých zájmech. A ještě bych představil tady nás, organizátory, takže jsme Think Tank Evropské hodnoty, což je nevládní, nestranická a nezisková organizace, která se od roku 2005 pokouší, řekněme, přispět do veřejné debaty v České republice, buď o evropských věcech, nebo o mezinárodních. Pojďme tedy k formátu té dnešní diskuze. Takže možná jste viděli, nebo máte před sebou papír, který jste dostali na registraci, a to je představení formátu dnešního večera. Jde tedy o takzvaný oxfordský diskuzní styl, kdy se střídají víceméně dvě protistrany, který je jasně časově ohraničen. Pro tu, řekněme, dynamičnost té diskuze uvidíte za řečníky odpočítávání, kolik času jim ještě zbývá. A já jako moderátor tedy budu trochu nucen řečníky případně trochu klidnit nebo ostřihávat od slova, pokud budou moc dlouzí, což už se nám také samozřejmě stává. Takže jaký je přesně ten formát? Takže toto je úvod, který končí zhruba ve 16:45 a poté následuje půlhodinový blok, který není značně interaktivní, ale každý z řečníků bude mít 6 minut na vyjádření svého postoje k té dané tezi. Dnešní teze tedy je, že současnou politickou krizi vyřeší zavedení většinového volebního systému. Po tom úvodním představení, kdy každý řečník bude mluvit 6 minut, se dostaneme do té prostřední části, kde bude víceméně přestřelka tady na panelu. Budou ohraničeny reakce 3 minutami, takže každý z řečníků bude moct položit otázku protistraně, popřípadě dojde tady v diskuzi skutečně mezi protistranami, ta bude ohraničena 3 minutami na každého řečníka. Poté bude asi ta nejdůležitější nebo nejdelší část minimálně, která začíná v 6 hodin, bude trvat zhruba 40 minut a jsou to dotazy z publika. Takže pozbíráme dotazy z publika a budeme reagovat zde na panelu. Opět budou 3 minuty na reakci. My se tím časováním snažíme dosáhnout toho, aby řečníci byli velice struční a velice efektivní v tom, co říkají. Takže na konci ještě se dostaneme k závěrečnému slovu, kde každý řečník bude mít 2 minuty na takové závěrečné, řekněme, shrnutí toho, co, jak viděl tu svoji pozici dnes. A potom po té celé diskuzi vás požádáme, tedy vás jako diváky, o nějaké hlasování. To znamená, která strana vás více přesvědčila. Na dalším slajdu bych vám již představil naše dnešní řečníky, které již předpokládám znáte, ale po mé pravé ruce je pan Karel Janeček, který je držitelem doktorátu z finanční matematiky a též zakladatelem RSJ, Algorithm Trading, pardon, a zakladatelem Dnešního fondu proti korupci a jak jistě víte, tak je též iniciátorem změny volebního systému na většinový, samozřejmě s nějakými úpravami, ke kterým se dnes dostaneme. Takže dobrý večer, pane Janečku. Druhým řečníkem je pan Roman Chytílek, taky též po mé pravici. Pan Chytílek je politologem na Fakultě sociálních studií Masarykovy univerzity, kde je garantem magisterského oboru volební studia a politický marketing. Pan Chytílek se pedagogicky zaměřuje na meteorologii politologie a studium volebních systémů. Takže dobrý večer, pane Chytílku. Pan Chytílek nám dorazil z Brna. Takže děkujeme. A po mé levé ruce jsou tedy oponenti té dnešní teze. První z nich je Anna Matušková, která je politoložkou a působí na Univerzitě Karlově a Masarykově univerzitě. Anna Matušková je též spoluzakladatelka a místopředsedkyně správní rady Think Tanku Evropské hodnoty, který teda dnešní večer též pořádá.
A se tady zaměřuje na výzkum politického marketingu a vodních kampaní. Takže dobrý večer, paní Matuško. A čtvrtým řečníkem volné levici je Petr Sokol. Petr Sokol je vysokoškolský politolog a vysokoškolský pedagog a politolog tež. A aktuálně působí jako tajemník klubu ODS v Evropském parlamentu. Pan Sokol pravidelně komentuje politická témata v týdeníku Reflex, kde jste možná četli některou z jeho polemik s tím návrhem na změnu volebního systému. Takže to jsou naši dnešní čtyři řečníci, velice stručně představení. A ještě bychom vám rádi ukázali na čtyři slajdy, které víceméně máte před sebou na papírech, ale já bych se mi krátce jenom okomentoval. To znamená, když ve zjednodušeném modelu jsme shrnuli dnešní stav, tedy jakým způsobem se dnes volí do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, tak je to víceméně tyto základní informace. 200 mandátů do poslanecké sněmovny, nerovnoměrné rozložení volebních obvodů, každý volič má standardně jeden hlas, jsou straničtí i nezávislí kandidáti, neexistuje možnost odvolání poslance, je samozřejmě povolena politická reklama, a existuje možnost kroužkování, tedy tzv. Preferenčních hlasů. To je tedy dnešní stav a dál bychom se posunuli k návrhu pana Karla Janečka, který jsme si dovolili představit ve velmi základním provedení. A tedy pan Janeček samozřejmě představí svůj návrh, ale sám předpokládám, já ho tady jenom shrnu, tedy navrhuje 81 volebních obvodů, shodných s dnešními senátními obvody. V každém z nich by byly dva poslanci voleni. Každý volič by měl dva plusové a jeden minusový bod, který by mohl ohodnotit ty kandidáty. A samozřejmě ty plusové body se sčítají a ty minusové se odečítají. Takže taková malá matematika. Ještě ten návrh obsahuje tedy to, že vítězí první dva kandidáti, kteří dostanou nejvíc bodů. A kromě stranických kandidátech by tedy bylo možné opět mít nezávislé kandidáty, nezávislí na politických stranách. Další dva body jsou zákaz politické reklamy, jak jsem správně slyšel, tak na prvních 5 let, ale k tomu se předpokladem dostaneme, a možnost odvolat poslance, k tomu se též dostaneme k dalším detailům. Ještě pro krátké shrnutí jsme si dovolili představit graf, jak dopadly vlastně parlamentní volby 2010, jelikož jsme již 2 roky od té doby, takže 22% získala ČSSD, 20% ODS, 16,7% TOP 09, 11% KSČM a 10,9% Věci veřejné. To je jenom pro takové krátké shrnutí nebo víceméně připomenutí, jak to bylo před 2 lety, protože k tomu se možná taky dnes dostaneme. Takže nyní bychom se již posunuli k té samotné diskuzi. To byl krátký neinteraktivní úvod z mé strany. A nyní bych tedy předal slovo panu Karlu Janečkovi, který bude mít 6 minut. Pane Janečku, prosím. Dobrý podvečer, dámy a pánové. Já bych nejprve rád poděkoval za možnost zde diskutovat volební systémy. Jsem tomu velmi rád. Jak bylo řečeno, my potřebujeme veřejnou diskuzí přiblížit se nebo najít to, co je nejlepší pro naši zemi a pro to, co jsme. K navrženému volebnímu systému. Dovolte mi nejprve říct, že já se nedomnívám, že by pouhá změna volebního systému na většinový zachránila naši situaci. Nicméně mohu říci, že je to mé hluboké přesvědčení, že změna volebního systému je podmínkou nutnou, nikoli však postačující. Jsou k tomu dále je potřeba ještě další záležitosti, o kterých případně můžeme hovořit. Co se týče změny volebního systému, dále je jasné, že stávající volební systém je špatně a je nejen zneužitelný, a je dokonce zneužíván. Je zneužíván tím, že politické strany za účelem maximalizace své moci a dalších výhod na kandidátní listiny, relativně téměř anonymní kandidátní listiny, dají ty nejhorší, nebo dají ty neúplně kvalitní reprezentanty naší společnosti. Dají tam prostě lidi, kteří budou ochotni naslouchat jak politickým stranám, tak případně zlojedům, jak jim říkám, těch motrům na pozadí, zlojedům na pozadí, které politické strany řídí a manipulují. Navržený volební systém, jeho změna spadá do definice většinového volebního systému. Nicméně, pokud se tím zamyslíte, vidíte, že z pohledu většinovosti ten návrh je něco mezi, dokonce pokud jim se odborný název je semipoměrný.
systém. Takže není to přímo čistě většinový volební systém. Většinové volební systémy mají stejné výhody. Já jsem přesvědčen o tom, že ten navržený systém spojuje výhody obou. Z hlediska spravedlnosti, zastoupení a z hlediska výběru kandidátů. K tomu bych rád řekl pár věcí. Obecně víme, že většinový volební systém má tu výhodu, že se ztrácí anonymita, že kandidát, který je volen, má svoji tvář, má i osobní zodpovědnost. To je velká výhoda. U nás je to podle mého názoru nutnost, ničemu takovému jít. Asi nebudu zde teda mluvit o většinový systém obecně, ale dovolil bych si upozornit na jedno zásadní kritérium navrženého systému, a to je právě možnost dát minusový hlas. Možnost dát minusový hlas sobě spojuje, já si troufnu říci, čistě pozitiva. Já si dokonce jsem přesvědčen o tom, že, a to je velmi rád, pokud by mi kolegové nebo kdokoliv ukázali protipříklady, tomu tak není, tak já budu rád, nebo budu rád, to ocením. Já jsem přesvědčen o tom, že platí, nebo nevidím, ne přesvědčen, já nevidím protipříklad proti takzvané first order stochastic dominance ve smyslu, že navržený volební systém je striktně lepší než například senátní systém, než jiné většinové systémy. Je to právě dáno, je to dáno logikou toho, že jsou na jeden obvod jsou dva kandidáti, ne pouze jeden, tím se mírně, nebo tím se snižuje ta většinovost. A druhým klíčovým faktorem, a to je právě ten minusový hlas. Možná se zde rozběhne debata o minusovém hlasu. Já vím, že je to něco, je to novinka, je to nová věc. Když se nad tím zamyslíme logicky, minusový hlas je proti populismu, je proti extremismu. Minusový hlas dále vyvíjí tlak na politické strany, aby si rozmysleli, aby zvážili, které dva kandidáty, maximálně dva kandidáty, každá politická strana v regionu, které dva kandidáty nastaví. Co se týče dalších faktorů, klíčovost je teda dva kandidáti na obvod, minusový hlas, vítězí dva kandidáti, kteří získají největší počet bodů. Například zákaz politické reklamy, to je v návrhu, to je něco, co se domníváme, vzhledem k tomu, že jsme v krizi, tak je to dobrá věc. Byla by to dobrá věc na první volební období. Není to ovšem již ten kritický aspekt, ten nejdůležitější aspekt volebního systému. Zrovna tak možnost odvolat poslance. Je to dobrá věc, je samozřejmě potřeba ohlídat zneužitelnost. Ale měla by to být, nebo je to pozitivní věc. Dovolte mi závěrem říci, tak trochu se zamyslet vůbec nad účelem toho, co děláme. My se snažíme, já jsem přesvědčen o tom, že kvalitní demokratický systém je jediný společenský systém, který je z dlouhodobého hlediska stabilní, což znamená, že také je spravedlivý za každých okolností. Ale musí to být kvalitní demokracie. Není prostě možné, aby řízení země bylo v područí zlojedů a politických stran. Jejich cílem není služba veřejnosti, ale které mají odlišné cíle. Jak by měla vypadat dobrá demokracie? No, čistě teoreticky, my bychom měli vzít všechny voliče, všechny lidi, naskenovat ty mozky, kdybych to tak řekl, přečíst jejich preference, perfektně naskenované preference na do půlu a z toho vyhodit ideální reprezentanty. Prakticky to není možné. Co by bylo dobré, kdyby voliči byli schopni každý ohodnotit své preference, dát každého kandidáta na stupnici třeba mezi 0 a 1. Opět, nereálná věc. Další dobrá věc, kdyby každý volič mohl dát přesné pořadí kandidátů. Dovolte mi říct, že namísto přesného pořadí kandidátů, které má velkou informační hodnotu, když se na tím zamyslíte, drtivá většina té informační hodnoty je dána tím, že máme první dvě místa, to jsou teda a poslední místa, to je velmi důležité, proto ten minusový hlas. Děkuji. Děkuji panu Janečkovi za jeho úvodní příspěvek a nyní předávám slovo na protistranu, kterou reprezentuje Anna Matuškova. Dobrý den, já vás tady také vítám. Já bych tu debatu, nebo respektive moje úvodní slovo, se bude soustředit na ten název, což je, jestli zavedení většinového volebního systému vyřeší
současnou politickou krizi. To byl přesně ten moment, kdy jsem se rozhodla posadit se sem, tedy na stranu, která říká ne. Protože nejprve bychom vlastně měli začít mluvit tím, co je vůbec vlastně motivací pro to, proč se objevuje to hnutí, které mluví o tom, že potřebujeme většinový volební systém. Že většinový volební systém vyřeší problémy, které máme v našem systému. A o co tedy jde? Původní motivace různých lidí, kteří se sešli a začali to dělat, bylo bojovat s korupcí. Bojovat s problémy s financováním v politických stranách. A další věci, se kterými se pravidelně setkáváme a které samozřejmě jsou velkým problémem. Nicméně znova dovolím si tvrdit, že si nemyslím, že se dají vyřešit problémy tím, že a priori zavedete z vrchu něco nového. Navzdory tomu samozřejmě se říká, že většinový volební systém vede ke stabilitě, která určitě byla vítána. A tento motivace mnoha lidí, není to jenom návrh Karla Janečka, těch návrhů je více ve vzduchu, je trošku jakoby zabránit politickým stranám, aby si dělali, co chtěli. Většinový volební systém povede k tomu, že tady budeme mít dvě monolitické strany, do kterých už vůbec neuvidíme, co se v nich děje a budou si dělat, co budou chtít. Další věc, která se kritizuje, že není jasná demokratičnost toho, jak se sestavují stranické kandidátky a tak dále. Nemůžeme doufat v to, že by ty strany vedly k tomu, že budou mít nějaké primárky nebo že budou otevřenější. To znamená, že tenhle ten argument je trošku lichý, že to povede ke kvalitnějšímu stranickému systému. Většina těch návrhů zároveň neošetřuje, jakým způsobem například se rozhodnete kandidovat. Já bych tady udělala paralelu se současným, pravděpodobně se zaznamenali prezidentskou volbu, jejíž prováděcí zákon už je v téhle době plný jakoby faktických chyb, různých komplikací, není jasné, kdo jak kandiduje, je to přímá volba. Něco, co se má vnitř další demokratičnost a uvidíme, jak to dopadne. Chtěla musím říct, že 6 minut je hodně. Když to vrátím k tomu, další ten argument je, že se objeví lepší politici. Já když se na vás podívám, kdo z vás přemýšlí, že chce kandidovat někdy v životě? Tak 21 20, už byste mohli. Výborně, díky. To je docela příjemný jako vidět, že tady takový lidi jsou. Já totiž nevěřím na to, že je někde hangár za Prahou nebo za Brnem, kde je zavřených 200 skvělých poslanců. Jako lidí, kteří prostě nemůžou v současném systému se dostat do parlamentu. A kteří čekají na to, až bude většinový volební systém, kde vyjdou ven, řeknou, tady jsem, kandiduju, volte mě. Druhá věc je, že ty návrhy fakt neřeší, jak to bude, jestli bude potřeba ten jedinec. Sebrat podpisy, jako v případě prezidentské volby, kde potřebujete 50 tisíc, nebo bude nominován ten člověk skrze stranu. V případě, že mám dvě velké strany a chci se jako nezávislá rozhodnout kandidovat, tak si úplně přesně nevím, co je ten mechanismus. Chápu, že se to dá ušetřit nějakým způsobem v tom zákoně. Druhá věc, která mě trošku vyděsila, je, že většinová volba má podporu ze strany ODS a když ODS chce podporovat zavedení nějakého nového zákona, tak mi to přijde taky k zamyšlení. Další motivací je, že se zprůhlední financování, že se zlevní kampaně a že se odstřihnou kmotři. Tady úplně upřímně nevím vůbec, jakým způsobem by se to mohlo stát. Připadá mi, že naopak, no ok, když zakážeme politickou reklamu, fajn, tak to odpadne. Ale nemůžeme nějakým způsobem zakázat politický konzulting. Nemůžeme zakázat lobbying, nemůžeme zakázat různá vyjednávání. Jakoby z hlediska politických konzultantů je to skvělá věc. Jako rozhodně se zvětší trh, do kampaní půjde víc peněz, půjde víc biznesu. Jestli to pomůže demokracii, je další jakoby moment. Já jsem slyšela jeden argument, že když bude většinový volební systém, že se kampaně zlevní. Že pro normálního jedince k velikosti toho obvodu nebude tak složité obejít domácnosti, klepat na dveře, nebudou potřeba billboardy a další věci, které se moc nefungují a kampaň může stát třeba jenom 1 000 000 nebo 2 000 000 korun. Dovolím si o tom jako pochybovat. A myslím si, že právě pro mnoho kmotrů by se objevil prostor pro to, aby si prostě aby podpořili 10 svých kandidátů, kterým tu kampaň zaplatí. A ještě tady mám další bod. Já už jsem říkala, že zavádění systému zvrchu moc nefunguje. A když už se vrátíme opět k tomu systému, tak já si třeba osobně myslím, že ne úplně ideální je varianta Karla Janečka. Mě by v tom případě víc vyhovoval ten systém first past the post. Ať se teda všichni jakoby vzájemně utkají a pokusí se vymezit. Osobně samozřejmě by mě taky ty duely dvou kandidátů přišly zajímavé, ale vidím tam tolik jakoby věcí, které nejsou doposud ošetřeny a diskutovány. A další věc, kterou řeknu na závěr, je, že to není jenom o těch politicích, je to taky hodně o voličích.
A samozřejmě dobře, že se začíná vést obecná debata o tom, zda-li většinový či proporční systém, nebo jak to vlastně dělat. Ale v naší kultuře není úplně běžné psát třeba dopisy svým poslancům nebo senátorům, vyjadřovat se k věcem, sledovat, jak kdo hlasuje, zajímat se o všechny jakoby, iniciativy, které se dějou ve vašem okolí. To znamená, že tenhle systém taky vyžaduje do určité míry velkou kontrolu obyvatel a velké zapojení se do toho politického života. A tady nám vlastně ty kritizované politické strany vykonávají jistou službu, když to řeknu. Možná to zní absurdně, ale zase otázka, kdo z vás někdy napsal dopis svému poslanci nebo senátorovi? Věda. Tady je samozřejmě velice specifické publikum, ale pravděpodobně, kdyby nás tady bylo víc, tak těch lidí bude trošku míň. Takže ano, časem, když celý společnost na to připraví, ale ne to zavádět z vrchu a na sílu. A tady já teď skončím 0-0. Tak děkuji za přesný konec a předám pro Chtělkovi slovo pro jeho začátku. Dámy a pánové, je ode mě pěkný podvečer. Já se domnívám, že pozici naší souhlasné strany posílí, pokud zvednu tu rukavici, kterou nám teďka hodila Anna Matušková, a pokusím se přinést analýzu toho, jakým způsobem podporuje poměrný volební systém nespokojenost občanů s politikou, a pokusím se taky ukázat, v čem to ten většinový systém odstraní. Ale budu se věnovat ne ani tak úrovni kandidátu, jak to dělal pan doktor Janeček, ale spíš té systémové úrovni. Poměrné volební systémy. Poměrné volební systémy mají jednu takovou strašně zajímavou vlastnost, že v poměrném volebním systému, vzhledem k tomu, jak se v něm přepočítávají hlasy na mandáty, tak se vám málo kdy podaří hodně vyhrát v tom poměrném volebním systému. Ale co je pro tu naši diskuzi dnešní, nebo pro ten můj argument důležitější, je to, že se vám v tom poměrném volebním systému taky málo kdy podaří hodně prohrát. Málo kdy se vám v něm podaří hodně prohrát. V momentě, kdy máte nějaké pevné voličské jádro a výzkumy sociologických agentů v České republice ukazují, že už jsme ve stavu, kdy hlavní politické strany to mají v podstatě bez výjimky, tak v ten moment můžete dělat i takovou docela odvážnou politiku, a zároveň si můžete být jisti tím, že v následující volbách kriticky neprohrajete. Jenže bohužel my tady vidíme tu odvrácenou stranu, a to tu stranu, že prostě odváha není jenom vlastnost, která by byla určená pro hrdiny, ale odvážní můžou být úplně klidně i padouši. Jo, úplně klidně. I padouši můžou být odvážní, a v České republice se teď prostě děje ta věc, že není tady to riziko té velké porážky. No a v ten moment, kdy tady není riziko té velké porážky, tak mizí motivace k tomu, aby se dělala politika, která je určená voličům. Jo, úplně. Proč byste měli dělat politiku pro voliče, když stejně nemůžete nějak dramaticky prohrát? Není náhodou lepší dělat třeba prostě politiku pro ty zvláštní zájmy v tenhle moment? Možná ano. Čili tohle je problém poměrných volebních systémů, které podporují tu politiku pro zvláštní zájmy, podporují takové věci, jako třeba velké veřejné zakázky, jako speciální legislativy, které jsou velice drahé, na které doplácíme a my všichni. Já tady v tomhle kontextu bych si dovolil ještě jednu úplně speciální poznámku malým politickým stranám. A jejíž existenci poměrný volební systém umožňuje, na rozdíl od většinového volebního systému. Malé politické strany hodně často vstupovaly do volební soutěže s tím, že ten systém nějakým způsobem vyčistí, že prostě oni budou tou silou, která způsobí odstranění těch stále narůstajících problémů v politickém systému České republiky. Bohužel, hodně často, když se dostali do parlamentu, tak vlastně ztratili motivaci k tomu, aby to udělali, takže není překvapivé, že se to žádné z nich nepovedlo. Ale já ten svůj argument povedu ještě dál. Ty malé politické strany nejsou mimo nebo prostě zvnějšku toho problému. Ty malé politické strany jsou součástí toho problému. Jsou součástí toho problému v momentě, kdy si uvědomíme, že jsou spojeny s takovými politikami, jako je třeba Ministerstvo informatiky,
biopaliva, fotovoltaika. Tohle všechno jsou politiky, které se děly s aktivní podporou menších politických stran, politiky, které prostě vedly k rozsáhlému přerozdělování, k rozsáhlým neprůhledným státním zakázkám. A jsou to mimo jiné politiky, které umožnil právě ten poměrný volební systém. Já jako politolog nejsem bláhový, takže se připojuju k té poznámce pana doktora Janečka o nutné, ale nepostačující podmínce při té reformě, ale přesto bych ještě popsal ten mechanismus, pomocí kterého většinový volební systém může přinést lepší výsledky. Ve většinovém volebním systému totiž je velice malá změna nálad voličů vede k úplně dramaticky jinému výsledku pro politickou stranu. Jo, to znamená, ve většinových volebních systémech si politické strany jednoduše nemůžou dovolit úplně voliče ignorovat. Nejde to. Jo? Jeden takový příklad za všechny. Kanadské volby v roce 1993. Tam se stala konzervativní straně, což je v Kanadě velká strana, zavedená strana, jedna ze stran, které stály v 19. století u zrodu Kanady. Taková věc, že se během toho jednoho volebního období úplně strašně odcizila voličů a zůstalo jenom to nejpevnější jádro, 19% voličů. Těch 19% voličů dalo konzervativní straně těch 19% hlasů a těch 19% hlasů se konzervativní straně ve většinovém volebním systému převedlo ve 2 mandáty z 301. To znamená úplně prostě obrovský trest za politiku, která nebyla zaměřená na voliče. Čili s většinovým volebním systémem získáváme situaci, kdy politické strany směřují svá politická opatření a směrem k voličům a nabízejí kandidáty a takový, kteří prostě aspoň trošku myslí na voliče, a to si myslím, že vůbec není málo, a proto si myslím, že bychom měli podpořit právě reformu od poměrného většinovém volebnímu systému. Děkuji. Děkuji panu Chytilkovi za úvodní slovo a omlouvám se za technický problém mikrofonu a teď už obecně lepší. Dámy a pánové, dobrý podvečer, já už dostal zmenšený mikrofon. Čas mi ještě neupali, když tam stále svítí 0,0, tak asi už musím skončit, že? Ne, děkuji. Já jsem v podobné situaci, jako má vážená kolegyně po pravici, která říkala, že se dlouho rozhodovala, na kterou stranu stolu si tady sedne. Já sedím na té straně, protože nesouhlasím s tou základní tezí, a to ze dvou důvodů. Ta první spočívá v tom, že ta teze říká, že je u nás politická krize. Já myslím, že my žijeme v době, kdy je nespokojenost s politikou, ale to je součást demokracie. Politická krize, možná tady budu v menšině, možná tady budu sám, ale politická krize, vážení přátelé, vypadá hodně jinak. My máme vládu, máme politické strany, máme volby, nejsou lidé v ulicích, politická krize u nás skutečně není. Určitě jsem na sebe přivolal řadu otázek do té výměnné části, ale to je asi dobře. Za druhé, s tou základní tezí nesouhlasím proto, že pokud by se ta politická krize, nebo to, co myslím, že u nás je, a to je krize volebního systému, to už tady určitě je, protože ten současný volební systém je do značné míry kočkopes, který vznikl v situaci, kdy jsme neměli volební zákon a bylo třeba rychle něco vymyslet a strany se nakonec dohodly na nějakém nejmenším jmenovateli a ten je špatný, to s tím souhlasím. Tak ta krize volebního systému se nevyřeší tím návrhem, který předkládá další vážený pan kolega Janeček. Postoupím teď v tom expoze k tomu, proč tenhle ten návrh pana Janečka tu krizi volebního systému, která vyplývá z toho, že jsou tam nerovnoměrné odvody, ten systém produkuje nestabilní vlády a tak podobně. Je tam i problematické podle mě to preferenční hlasování, které je z různých ohledů nespravedlivé, různé odvody. Když chcete preferovat kandidáta, tak někde to je jednodušší na Liberecku, než třeba v Praze a tak podobně. To jsou všechno věci,
které by chtělo řešit. Ale nelze to bohužel vyřešit návrhem pana Janečka. Já budu brát ty jednotlivé body pro přehlednost a ke každému se vyjádřím. 81 volebních obvodů je možná dobrý v tom, že by se snížil počet poslanců. Na druhou stranu vzít ty nejhorší volební obvody, které u nás máme, a to jsou ty senátní, za základ je velmi špatně. Možnost odvolat poslance, ty by se z toho řečil pořádně. Oni ty zůstaňují těch minusových hlasů, pak tam se dostává. Ale já bych řekl, že
argument, to byly prostě řeči, které nemají žádnou logiku a nemají žádný argument. Dobře, nebudu mluvit, možná jsou dva poslance pozitivní, které jsme říkali. Samozřejmě nikdo v této rovině opinou, nejsme, je to evidentní logicky. K minusovému hlasu. Minusový hlas je spravedlivý. A já bych ještě jednou zkusil říct ten argument. Uvědomme si, já myslím, že většina lidí pochopí logicky, že ideálně, aby každý volič mohl dát plnou informaci pořadí všech kandidátů, tak je to efektivní. Není to reálné, to je 30 v Austrálii, je to možné 5% voličů dává první pořadí. Jestli mohou dát pořadí třeba první tři a tak dále. Ale ta informační hodnota plného pořadí je příliš složitá. Když místo plného pořadí, ale ty logisty se taky zamyslím s informačního kontentu, informační sdělení, dáme první dvě místa a poslední místo, což je ekvivalentní tomu, co je navrženo, tak když z toho plného pořadí se 80% informací dá, protože jaké místo je čtvrté, páté, méně podstatné, to znamená, že to je nejlepší, nejhorší. Z logiky minusová vás ještě jednou. Prostě tady kolegyně říkala, že většinou jsou dvě velké strany. Já k tomu říkám, ano, tento návrh není samozřejmě dvě velké strany. Nicméně je to v naprostém rozporu, co byste říkal, kde v podstatě jste řekl, že ty velké strany se vyškrtají, ale ty vítězí nějaký kompromisů, které jich má malé strany. To znamená, vy říkáte tady jednou, tak jaké jsou to tady kompromisy? Vy jste řekl, že velké strany se vyškrtají a zbyl nějaký malý kompromisní. Kolegyně říkala, že to je pouze dvě velké strany. Tak to je úplně tady byla tady tímto směrem. Ano, dobře, já neopravím nutně většinou nic, nemyslím si, že je dobrý systém, pouze se změnil to, proto... Ale to se nevětí většinový systém. No, to je to, že je to systémy poměrně. Pokud ten ještě jednou říká, důrazně, zamyslíme se taky logicky. Ten systém je spravedlivý. Představme si, že máme dva kandidáty kontroverzní, 35-35%, kompromisní kandidát, ale kompromisní, dobré slova smyslu. Prostě není to extremista, ani pravicová, ani levicová, je to člověk, který není kontroverzní pro většinu populace. A žádná se nám myšle čas uvědomit. Nemůžeme říkat, že ten, kdo má soulad s lidmi, že nenašel všechny občany, jako ještě dáme ještě nesmysl. Takže ještě jednou, když budeme mít dva extrémní a o něco méně populární, teda o něco méně preferovaný, jako symboličí, kompromisnější, tak když se ty dva vyškrtají, tak je spravedlivé. Ano, je to spravedlivé, protože prostě ta společnost, co chce, a celkový užitek společnosti, celkový welfare, těch voličů je lepší. Sečtete užitky jednotlivých voličů, tomu se dostaneme dál. Já se prosím tady k panu Sokolovi, který reagovala na ty šedé myši a na plusové minusové body. Tak já přejdu ten argument, že to nerozumím. Přejdu ten argument, že to je neetické, protože myslím si, že jiný názor není neetické. Zajména teda hlasatelé tolerance a lepších systémů by si jistě měli rozmyslet podobné výroky. A přejdu i to, že někdo, kdo něco nazývá zlojeden, tak se zloupí za to systém. A znovu připomíná, že myslel jsem, že budeme diskutovat korektně, a proto bych tady v zásadě pohnul a vtip, ale znovu se mluvám, už jsem se někoho konkrétního. Co se týče toho, jak rozumím tomu systému, věc, kterou řeknu na začátek, všichni se shodneme, že preferenční hlasování v poměrném systému má svá pozitiva. Já jsem říkal, že u nás je to nastavené zvláštně, ale má to své pozitiva. A víte, jak to funguje? To funguje tak, že když volíte nějakou politickou stranu a vycházíte ze systému, který stojí na politických stranách, to je možná náš trochu rozpor, s kterými spolu diskutujícími, tak vy, když volíte Fialové, tak rozhodujete, kdo tam bude za Fialové. Systém pana Janečka říká, volte si Fialové, můžete dát Fialovým dva hlasy a ještě můžete vyškrtávat někoho od oranžových nebo růžových, abych se nedotkořádal konkrétní politické strany. To znamená, že vy nebudete pozitivně rozhodovat o tom, kdo je nejlepší, ale vy budete vyškrtávat někoho z jiné strany. A samozřejmě, a volební empirie ve 150 zemích si tak, kde se volí, je toho plná, lidé budou prostě vyškrtávat ty z těch jiných táborů. Žijeme ve světě, kde prostě PR agentury zvítězili
ve volební kampani a velmi se prosazuje negativní kampaň. To znamená, každá politická strana bude pro tom lídrovi té protivné strany, spíš tedy pravicové nebo dvě velké strany, nebudou to citované. A příkladem je Malta, kde se používá ten systém, který pan kolega říká, že je špatný, to znamená to STV, číslování kandidátů v řadě, podoba této zprávy, kterou rozpracovávací příspěvky, a tam je to jasné. Tam lidé mohou využívat takovýto skvělý systém, který, když si narysujete, tak vypadá jako možnost opravdu dávat asi osobnost, nebo sestavit pořadí hodně nejhodnějšíme, nejzlepší sloje. Ale empirie ukazuje, že lejtristé prostě čiští první pět lejtristů, 1, 2, 3, 4, 5. A jsou to jen takové instantní primárky. A nacionalisté, což je pravicenomatik, dělají 1, 2, 3, 4, 5. Proč by to u nás mělo být jiné? Nebudete u nás jiné a povede to k tomu, že lídři padnou. Někdo, kdo bude mít výrazný názor a lidé budou znát, tak to ta opozice křiškuje. A zůstanou z parlamentu ti druzí. Já nemám nic proti těm všednějším, můžou to být dobří poslanci, ale myslím si, že je škoda, když tam originální názor je skutečné osobnosti těch dvou velkých politických stran, a to si uhlasím se stěnou kolegy, že skutečně z těch většinový volební systém vždy povede dvou stranám, nebo alespoň těm dvou aliancím politických stran. Zase můžeme říkat, že ne, ale prostě empirie je věc, která je nepřekročitelná. Bude pan Chytil chtít reagovat? Nebo pan Janeček? Část svýho času a panu doktoru Janečkovi, ale chci teda říct ještě jednu věc, pojďme se alespoň nesouhlasným týmem a já úplně základně dohodnou, co vlastně debatujeme o tu politickou krizi, jo? Protože to může poměrně hodně uvědnit ta východiska, která tady napísne. Já jsem sem třeba přišel debatovat to, že tady neustále klesá a spokojenost občanů s politickými stranami, tady klesá a vůbec důvěra v toho, že demokracie je prostě nejlepší společenské zřízení. Určitě jsem sem nepřišel debatovat ty prostě drobné technické defekty poměrného volebního systému, se kterými se s kolegou Sokolem naprosto zhodnul. Ale prostě přišel jsem sem s tím, že opravdu nám klesají tady tahle všechna čísla a že možná ten poměrný volební systém, když to může vypadat docela nepravděpodobně, protože měl volební systém způsobovat nespokojenost občanů s demokracií, prostě v sobě zakládat takové podíky, že tomu tak je, že to bude můj čas. Je to i více tady. Se pane Haček, teda dokončit, že? Tak prosím. Já bych nejprve rád upozornil funkci, aby byl vynikající politik, podle mého názoru. Protože vy jste všechno přešel a zároveň se to řekl, je vynikající taktika, vy jste vlastně všechno přešel, nebo to nechcete mluvit. Poprosil příště, aby jste to nepřekázal, když jste to pořádně řekl, má tam města, ale nepřekázal. No, děkuji. A ještě jednou, já jsem nerozuměl nic, já jsem říkal, že pořadí kandidátů je dobré. Já jsem argumentoval, že to bylo být ideální, že dneska informační inkluzi, dneska logiky věci, aby každý volič byl to schopen, dal to mít kandidátů tak, jak je preferuje. Někde to existuje, je to velmi komplikované. No z logiky věců, znovu říkám, místo toho, aby jsme dali plné pořadí kandidátů, které by bylo dobré, ale je to složité, tak my dáme první dvě místa a poslední místo. Tím se získá většina tu informační hodnoty. To znamená, že narušený volební systém je velmi efektivní a zároveň je poměrně rozhodný. Vy jste tam se u nás na to plus 5 minus 5, tady jsou dva kandidáti, ano, dva hlasy plus a jeden hlas minus. Takže nesrovnatelné opět. Nevím, já bych řekl, apeloval bych na to, aby si každý posluchač pokusil se logicky rozmyslet efekt minusového hlasu, že to je prostě správně to spravedlivé. Pokud budeme mít dva extremisty, který rozdělují společnost, Irán, volby Ahmadinejad, druhý levicový extremista, do druhého kola se dostanou dva extremisti, voliči mají výběr svého nejhoršího, prostě to je špatně. My nemůžeme chtít, aby společnost náhodou se dostávala k moci extremisté. Pokud existují dva extremisté a existuje kandidát, který prostě nenašle všechny, tak je to lepší. A prosím, já je urád, musím ukončit pomalu. Ten Míše Dámiš, je to prostě špatně. A ten systém, který se nabere, napomůže vyřešit krizi, která u nás je politická krize, a je to dobrý systém. Já poprosím o reakci.
debata, kdy vědujeme, že ve společnosti opravdu poptávka o povětšinovém volebním systému, pak ano. Ale když jsme se stáváme v té prezidentské volbě, kdy vlastně jako by se parlamentu odhlasovalo, že tady dáme občanům většinovou volbu, nikdo z poslanců ji nechtěl a měla si takováto úplně voličů, ať si teda zvolí toho prezidenta. Volba v zákonu prostě doporučuje přečíst, provádět si zákonně opravdu i pro lajkosových velkých, tam máme logický záležitostí, ale ta věc nakonec je, že si pravděpodobně zvedne volební účast. Tady si dovolíme jakoby zaspekulovat, co politologové nemají dělat. První volba většinová je rozprávě podle těch, které se dá volební účast. Bychom mohli brát jako pozitivní efekt, že bychom volební účast. To je jedna věc, kandidáti. Musím se přiznat, že tady mě poprvé představa minusového hlasu trošku jako vzrušuje. V případě těch prezidentských volb, že to ocenila, ale na úrovni jako v těch úrov, že tam by to bylo nic nejpadný. Ale to je jenom jeden, no, dva, to je hlavní. Ale to je právě zpátky. Je dobrý o tom, jak by přemýšlet, jak tu případnou změnu dělat. Prezidentská volba se jako zavedla a všichni se ho rádi. Ale co z toho jakoby fakticky vyplyne? Bude tady jako větší spokojenost, budou lidi trošku více hodní na prezidenta, bude mít lepší reprezentaci strany, objevují se ty správní kandidáti, o tom se taky nejsem úplně jistá. Vlastně tak si jak to představíte, že by tady fakticky jedno z máme 81 obvodů či 100. Jak teda by probíhala ta kampaň? Jak by fungovalo? Bez té kontroly a bez zájmu. Myslíte si, že by vás zajímala víc politika, kdybyste si mohli zvolit svým poslancům přímo? Když vidíme, jaká je volební účast do volbách do senátu, tak se nabízí argument, že to je přinejmenším diskutabilní. To znamená, určitě potřebujeme nějakou změnu, já jsem neprobíral, že máme politickou krizi, když to nechápe, tak že to je se hodnotová, která si myslí, že určitou roky rozčerovala z populace a jak bez pochopit ten současný systém, současné politické strany neodráží možná veškerou potřebu populace. Ale nejsem si jistá, že na to můžeme vidět jenom ty strany a volební systém. Tak si to musím měl ještě trošku možná zavizovat tak sami na sebou třeba na to větší, či přijít mít. Pardon, že to mám. Já děkuji za slova Matuškova a přišla otázka na pana Karla Janečka. Vlastně dnes se do Senátu volí trochu obdobným způsobem a samozřejmě má to mnoho více konotací, ale když se dnes podíváte na volby do Senátu, tak vidíte v nich nějaký vzor, kde jsou vlastně nějaké, řekněme, že by to ukazovalo, jakým způsobem byste chtěli volit? Nikoliv. Já bych řekl, že volební systém do Senátu je striktně lepší než to roku, to by se do sněmovny a zároveň vidíme, že Senátu v průměru, já se toho přesvědčím, že většina populace, ty reprezentanti jsou kvalitnější z hlediska právě těch hodnot a já souhlasím, že je to krize hodnot, to je klíčové souhlasím. A nicméně, volby do Senátu, většinou hospodosystému není až tak dobrá. Mimochodem, vidíme, že v Senátu nejsou pouze ze strany, ale uvědomíme si, že ty dva mandáty jsou výrazně lepší. To je tam se ta většinou svými strany, že je to na cestě malého poměrnosti. Takže to je zásadní zlepším a druhé zásadní zlepším, které mi zbývá. Já si stojím za tím, že z hlediska jakékoliv politické úvahy je to pozitivní věc, je to správná věc. Takže volby do Senátu jsou lepší, ale řekl bych, že na té cestě mezi poměrným systémem a tím navýšením, kterým já jsem přesvědčen, že je velmi kvalitní a patří mezi nejlepší, co se dá vymyslet, až tak si to věří tomu, tak bych řekl, že je to možná třetina cesty, že zbývají ty dvě třetiny. A to jsou dva mandáty na mandátu. Tak je to dál reakce na Sokola, tady to můžeme říct. Já bych chtěl říct, že překvapivě poprvé to vidíš, že souhlasil s panem Petrem Janečkem a to je zmiňu, že ten systém do Senátu je lepší než ten současný poměrný systém. Pak bych já panu Janečkovi věnoval 10 sekund, aby mi jenom nahodil, co jsem přešel. No, přišel jste o tom, že jsem se vyjádřil proti systému, řekl jste jim kolikrát, nebudu se vyjádřovat k a tak dále. To jste, a vlastně jste to řekl, že to je prostě nefairová diskuze. Ano, vy jste se tomu vyjádřil a zároveň jste řekl, že jste vyjádřil. Tak to znovu. Ale já jsem řekl, že přejdu tu... Přišel jsem, že přejdu na to.
tři věci, nebo možná... Já už jsem k těm konkrétní věcem. Já osobně, asi to z toho, co jsem tady říkal, vyplývá, preferuji ten pohled, že volební systém je trichtýř přijímací zkoušky. To znamená, nějaký systém dopředu daných pravidel, na základě kterých se vybere ta menšina, která bude vládnout té většině. My jsme si ty pravidla na začátku nějak stanovili, někteří je poruší, někteří ne, ale v zásadě platí. Proto já myslím, že demokracii nás máme. A jsem ostražitý v historii naší země k tomu, aby jsme říkali, co je dobrá, co je špatná demokracie, samozřejmě to už ani říkali. Ta pravidla mají hlavní cíl a tím je stabilní vláda. Protože to, co se dnes občanům nelíbí a to, co je špatně, je prostě koaliční vládnutí, které vede k extremismu a vede k tomu, že pak vznikají návrhy na to, že budeme někoho vykřížkovat a budeme dávat negativní hlasy. Zatímco kdybychom přišli, a tady zase souhlasím a mohl bych teď si na druhé straně vedle pana Kutílka, s tím, že pokud by většinový systém vedl k systému dvou stran, tak by to pro důvěru demokracie bylo pozitivní. Protože v systému dvou stran se jednoduše nemůžete vymlouvat na to, že tady moje kolegyně z koaliční strany prostě mi neumožní udělat pro vás to, co jsem vám před volbou vyslíbil. To v systému dvou stran není možné. Protože pak se stane to, co v té Kanadě říkal pan Kovetel. Složitější, ale systémově to tak můžeme říct. V systému dvou stran se nemáte na co vymlouvat. Vám jste to udělali nebo udělali volič jednou za 4, 5, 3 roky zhodnotí. Děkuji panu Sokolovi, předávám slovo panu Chvílkovi, který bude chytrá volat. Já budu chtít tady možná trošku oslavit jednu část, já nebudu pana Janečka, to jsou ty dvoumandátové obvody, ukázat prostě určitý úpad těch dvoumandátových obvodů, které tady ještě vyrazí. Jo, a zrovna to třeba se senátními volbami. Tak teď máte senátní volby a ty strany tam postaví v těch senátních volbách nějaké kandidáty. A někteří z těch kandidátů třeba uspějí a někteří neuspějí. A ti, co neuspějí, tak řeknou, no, že hold, je to třeba prostě strašně těžký obvod. Takže se v tom volebním obvodě ani ta strana nemůže prostě nikdy vyhrát, jo, ty volby. Že je tam třeba taková demografická struktura, že v tom obvodě nemůže vyhrát. A jako by se ty neúspěšní kandidáti samozřejmě snaží odklonit pozornost od svého osobního vkladu do toho volebního výsledku. Zatímco teď máte dvoumandátový obvod a ta strana postaví ty kandidáty dva. A jeden z těch kandidátů skončí lépe a jeden z těch kandidátů skončí hůře. Jo? A tady získávám velice zajímavou informaci, nejenom z hlediska toho, kdo bude sedět v parlamentu, a velice zajímavou informaci získává i ta politická strana. Politická strana vidí, že mezi těmi kandidáty třeba je rozdíl. Třeba je ten rozdíl hodně velký a je třeba až tak velký, že vzniká otázka, jestli by ten horší kandidát měl vůbec v takovýchto personalizovaných volbách ještě někdy kandidovat, když by soce pravděpodobně nebude vůbec někdy zvolen. Pana Matušková, prosím. Když je vám taková technická, kandidátů z jedné strany. To trošku připomíná, když jsou série boxu, světový šampionát, to dělá změní mistr světa, si tak úplně jako nelajsne ten souboj s někým, kdo neví, jak boxuje. A často vznikají takový jako podivný souboj, který rád je vyrovnaný ty dva, a ten jeden, co vyhrál, si bojí, že, jako, že prohraje. Nevedlo by to trošku k tomu, když mám dva kandidáty za jednu stranu, kdy ten jeden jako teda by měl vyhrát na té strany, tak by to tak bylo postavit nějaký Ano, to není k tomu
vlastně, že menší strana pro ní bude taktické postoje pouze jednoho kandidáta, aby všichni postoje pro výkon dva. Například pro ní věče se byla v koment, bych to nazval, že by mohla být taktika taková, že pozistá strana jednoho škatu jednoho dobrýho, a to to vůbec není žádný důvod. No, jako, nerozumím vůbec tomu, jak by to mohlo být taktické. No, připomínám, takovou věc, která souvisí s, jak bohužel ale politické strany mají určitý trošku specifický způsob, jak fungují. A ne vždycky to je racionální, je ta rozhodnutí. To znamená, že určitý vnitrostranický boj je to prostě vlastně neopadlo. To znamená, že se bude lepší systém, prostě nepovede k tomu, že ty lidi se budou chovat líp a racionální. Já bych se to teď přerušil a dostal bych se k diskusi s publikem, tedy je 6 hodin, takže máme zhruba 40 minut na to sbírat do publika a potom na něj reagovat na panelu. Takže vzhledem k tomu, že nemáme ani jeden mikrofon, tak vás poprosil, abyste se přihlásili, představili se, odkud jste a položili otázku a doufám, že nepovede. Takže prosím. Dobrý den. Jestli máte nějaký model toho, co jste říkal. Protože pak je první otázka, druhá otázka, jestli... Promiňte, pojďme po jedné. Takže jak by dopadly dnes volby? Jak by dopadly volby podle vás? Nemůžeme dost dobře používat ten můj vole právě to kvůli minusovému hlasu. Nicméně, já jsem přesvědčen o tom, že první volby programového systému, jsem přesvědčen, že budou, v souvislosti a nebo ve spojení s tím, že se zde bude apelovat právě na ty hodnoty, nestačí, ano, nemůže stačit pouze nový volební systém, který je na správné situaci, to ne, ale s tím, že ten se bude apel na hodnoty, že se v lidech zbudí naděje a budou věřit, že jsem státní, je mimochodem spousta na několik lidí, bavl se s několika lidmi, který by chtěl mít politika, ale jim tak proti levému systému, a kteří mi řekli inteligentní lidé, že by to zkusili s novým volebním systémem, kdyby mu věřit. Tak to je prostě ta obrovská šance a vzhledem k tomu, že politické strany zaučily maximalizovat svoji moc, tak si dvakrát rozmyslí, který dva kandidáty tam dají. Tak já jsem přesvědčen, že nový volební systém umožní takovou poslaneckou sněmovnu, jejíž průměrná míra hodnot, já jsem to dotočil, jsem to ohodnotil analyticky jedinou léničkou, bude lepší možná a minimálně stejně jako průměr dnešní celé republiky, který je podle mého názoru velmi dobrý. Podle mého názoru lidé mají hodnoty. Problém je v tom, že ti, co jsou u moci, a to je ten průšvih, že ti, co tu společnost řídí, tak hodně z nich budou trénovat. A to je třeba lepší. A jestli se chcete zeptat, jestli ty hodnoty se vylepší z 0,3 na průměr republiky 0,7, nebo pouze nebo dokonce 0,8, nebo pouze na 0,6, tak to vás samozřejmě už nemohu odpovědět, ale bude to striktně lepší a to je důležité. Já bych jsem jenom předal slovo na druhou stranu, která jste chtěl vyjádřit. Ano, to školu. Mně přijde zajímavý moment, kdy lidi říkají, že chci do politiky, ale v systém je proměný a nefunkční. Já to dovedu pochopit, kde jsem měl nějaký rozhovor s panem Ondráčkou z Transparency International, který říkal, že třeba pro mnoho lidí, když jsou třeba ministry, což tam jsem vytvořil poslanci, tak tam je prostě problém s tom, že tady nefunguje žádná kontrola. Například vicepremiérka pro korupci se zadala Transparency International a zpracuje analýzu o korupci. Normálně ve vesmíru by ministerstvo zpracovalo vlastní analýzu, pak by třeba Transparency zpracovalo druhou analýzu, které by se porovnaly. Takže ano, je docela možné, že se stanete těsně zvolení, jakože se stanete do vlády a potom se stanete vládou novou ministerstva, které nemůže to úplně říkat. Ale tady přece ten problém je v tom, že bychom měli začít řešit tohle z toho nejenom prostě dělat systém, kdy se teda lepší lidi dostanou do politiky, ale nebylo by moc fakticky vykonávat, protože ty mechanizmy a systémy jsou nefunkční. Jako můžeme to říct, že to je jako první krok, ale tam prostě ti vaši dobří poslanci pak narazí. Budeme chtít reagovat, tak musíme to pouze samozřejmě to přesvědčit, to je první krok, ale je to první nutný krok, protože my máme spoustu věcí, co třeba řešit, kvůli tomu, jak na našich konkrétních korupci. Jsme měli zkušenost s tím, jak legislativní proces je házený tak na si, prostě negativní poslanecká sněmovna pozvučí z vojenu, prostě nechce připustit lepší věci, a když už tak je to těžký kompromis. Pokud ta poslanecká sněmovna bude s hodnotami, tak okamžitě máme spoustu zákonů, který je třeba
nejen veřejné zakázky, ale i zákon o státní službě, který je blokován v 2003, a je to prostě obrovský problém. Takže uvolní se kohoutky a uvolní se kohoutky k následné společenské obnově, pro kterou ta zákonodárná moc je klíčová. I když to není postačující, ale to první, a já dokonce bych tomu řekl, že ten první krok, který je ten nejtěžší, a poté, co se na to podaří, změnit volební systém první spravedlivé volby, já bych se troufnu nazvat spravedlivé volby, tak pak již ta následná obnova je samozkoušící mechanismus. Bude pak těch spasovou chtít reagovat? No já. Jo, já přece jenom jednu poznámku. Když jsem tady mluvil o tom, že v těch většinových volebních systémech se ty politické strany a skrze tu legislativu parlamentu a snaží přece jenom ty voliči trošku víc předcházet než poměrný volební systém, tak to se dá i dokladovat. Jo, v momentě, kdy vyhraje levice, tak si je třeba předcházet takový zákon, jako je třeba ochrana spotřebitele. Jo, a v momentě, kdy zase vyhraje pravice, tak tím, že jsou přece jenom trošku nižší daně než v zemích s poměrným volebním systémem. To znamená, tohle je vlastně ještě další benefit, ta reforma, že se neměla dělat jenom kvůli politickému systému, ale měla by se dělat i kvůli voličům, aby si něco měli. A já chci ukázat, ještě tady na tyhle další benefity, které jsou prostě zdokumentované skrze nějaký srovnávací výzkum ze světa. A doplnil tady kolegu teď, překvapivě, protože jsme každý na jiné straně hřiště. Oni se totiž třeba uvědomí, že ten většinový volební systém fakticky není, jak se u nás teď, ale ta věc, která je samozřejmě pozitivní, která se říká přímá volba poslanců v tom právě,